zeleném světě? Hlaste se mi! Kotlár. Generál Kotlár! Nebo plukovník Kotlár! Kotlár Laco. S rudým přesvědčením. V americký větě? Ne, se druhou majore. Máte bohuské šťastě. V nesmrtelné komedii. To udělá náš dobře známý samopal vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? Zrezavý, ne, vole. Zrezavý, správně. A co hlavně? No koroduje mi tupci! Černí baroni. Na druhý svátek vánoční ve 14 hodin na CS Filmu.